Zdravím vás, tady Švanci. Samozřejmě naše spolupráce kvalitnidomek.cz pokračuje, protože dřevostavby a dřevo já prostě miluju a dřevostavby prostě jsou to, co mě zajímá. Ale co vám chci dneska představit, je krásná stavba, dřevostavba, která se nachází 20 km cca nebo 20 minut od Brna, kousek od Kumštátu, malá vesnička, a já si myslím, že je o co stát. Tak pojďte se na to podívat. Tak co tomu říkáte? Není tady nádherně? Ptáčci cvrlikajou, ale každopádně příroda je jedna věc a druhá věc je, co vám chci představit, je rodinný dům, samozřejmě kompletně ze dřeva, a za ním krásný zahradní domek, protože ta lokalita je tak nádherná, že to stojí za to. Potom ta improvizace v podobě, tady by se možná hodil třeba i krásný bazén s výhledem právě na tuhle přírodu. Pojďte se podívat dovnitř, jak to tady vypadá. Rodinný dům samozřejmě bude mít krb, je tady samozřejmě koupelna, záchod a jsou tady 4 pokoje. Přátelé, podívejte se na ten obývák, je to nádhera, já si nemůžu pomoct. Tady ty snídaně, kde samozřejmě, když otevřete to francouzské okno, bude terasa, tak budete snídat a díváte se krásně na tu přírodu, je tady absolutní pohoda. Potom, když mrkneme tady vlastně nahoru, tak je plnohodnotná ložnice, kam se půjdeme podívat, takže pojďme na to, mrkneme ještě nahoru. Jak můžete vidět, jsme v prvním patře a je tady nádherně tolik prostorů, bez problému tady stojím. Viděli jste, že výhled je i dolů na obývací pokoj, no a tady v ložnici se vyspí určitě dostatečně dost lidí. Takže pojďte, ale to není všechno. Další věc, co vám chci představit, je krásný zahradní domek, kde už je udělaná příprava na saunu, velký pokoj pro hosty nebo pracovna a je tam samozřejmě koupelna. Tady by mě napadlo úplně jednoznačně k tomu v rámci celé té přírody bochnul bazén, to by byla nádhera. Každopádně já jsem tady z toho úplně nadšený. A pozor, důležitá informace pro vás, není to úplně drahý. Přátelé, zahradní domek, krásný rodinný domek a ta příroda, ta nádhera, je to cca za 3 miliony korun. Více informací naleznete a moc dobře už víte, ta spolupráce funguje, kvalitnidomek.cz, kde se dozvíte víc. Já vám přeju šťastnou volbu a šťastnou ruku. Zdraví vás Švanci, ahoj. A mám tady pro vás speciální bonus. Když dáte kód Švanci, tak kvalitnidomek.cz vám ke koupi tohodle domu a zahradního domu udělá zahradní nábytek v hodnotě 50 000 zdarma. Dobrý.